Dobrý den, milí diváci, my vás vítáme opět u nás na Kutilovském dvorečku. Naším dnešním hostem je umělecký řezbář Jiří Dostál. Dobrý den, Jiří. Dobrý den. Jiří, prozraďte nám, ještě než se tady začneme bavit o té vaší celkové práci, jak jste se k tomu vůbec dostal, nebo co bylo impulzem k tomu začít pracovat se dřevem? No tak já už odmala mám rád dřevo, rád chodím do lesa, s dědou ten je myslivec, takže když v 15. jsem se rozhodoval kam na střední, tak jsem si vybral uměleckou a řemeslnou školu a se zaměřím na to uměleckého řezbáře. Dobře, no a jak náročný to je vlastně, dobře, tak řekněme si, já jako malý jsem taky vyřezával, že jo, skůry, nějaký lodičky, ale jak vůbec se s tím začíná pracovat, nebo co je takový ten první základ toho vůbec naučit se vyřezávat? Musíte mít fantazii, tak to je asi předpokládám jeden z těch hlavních, no a potom teda šikovní ruce. Tak čím se začíná? Jenom tak jako ťuka do dřeva, jestli mi to vůbec půjde? Začíná se tím si to rozvrhnout vůbec celkově, jestli to je plastika nebo jenom miska vydlabaná. Tak u té plastiky je třeba vidět v tom ten kus a pomalu odebírat. Takže vy si to nejdříve namalujete a podle obrázku potom vyřezáváte? Nejdřív obrázek a potom si to rozdělit na ty části. A pak si vyberete asi nějaký vhodný kus dřeva. No. Z jakých druhů dřeva vlastně se nejlépe vyřezává? Tak nejlíp se vyřezává z lipového dřeva. A proč? Protože je měkký hodně a má ty rovné vlákna. A nekroutí se to potom časem třeba? To dřevo musí být vyschlé. Jasně, jasně. Kde hledáte dřeva? V lese s dědou. To se může říct, když je ten kus nějakého stromu spadlý nebo odříznutá větev, tak si přece můžete vzít domů, to není trestný čin. To můžeme říct, ne? No dobře, a teďko mi řekněte, když takhle teda se třeba procházíte po tom lese a vidíte kus nějakého dřeva, už si rovnou v tom představíte něco, nebo prostě vám je jedno, už myslíte si, udělám hlavu a prostě jdu pro nějaký kus dřeva. Tak záleží podle toho tvaru, když je nějak hezky tvarovaný, tak se v tom dá vymyslet hodně věcí, anebo už jenom podle té fantazie a hledá se vhodný ten kus. Co vás třeba inspirovalo tady u tohohle kousku dřeva? Taková úžasná miska z toho. Co mi právě líbilo, ten tvar. Tohle to máme jaké dřevo? Ořech? To je ořech. Ten má hrozně hezkou tu kresbu právě. A doplnil jsem tu prasklinu tady rozpuštěným cínem. To je zajímavé, a to se moc často asi nedělá, ne? To vlastně pro zakrytí té praskliny. Vlastně vznikl nějaký nový prvek, řekněme, že takový spojení. Ono to vlastně vyplnilo a zpevnilo trošku, takže. A to zrcadlo, to je z jakého dřeva? To zrcadlo, to je lipové dřevo. A to je vlastně ze školní práce. Ano, ano. Rokokový rámeček. No a dívej se tam radši ty. Ne, radši taky ne. Tě to sluší. Já jsem dneska unavená, ale děkuji, miláčku. Ty květy, to už jste v tom viděl, když jste viděl kousek toho dřeva? To bylo vlastně podle předlohy, to bylo sádrový odlitek a podle toho jsme to dělali přesně do detailu. No vypadá to jako skutečně jako stará práce starých mistrů, takže jste asi talent, když během pár let na škole a zkoušením si a poznávání těch nových technik jste potom schopen vyrobit něco takového. Vystavujete také? Ne, v tom jsem se ještě zatím ne, ještě nemáte tolik svých výroků. Tadyhle tenhle ten sloup je, teda to není sloup, že jo, miláčku, co to je? Ty jsi říkal, že to je nějaká hlava. To je hlava, no. Ale má tam strašnou díru a je tam červená krev. Pojďte mi o tom něco říct. Sebevražená hlava. To je vlastně takový, mě to napadlo jako výkřik z takový jako temnoty, prostě tak jde nahoru. A snaží se prostě dostat ven. A co ta díra je tadyhle? Ta díra, to byl záměr takový průstřel, no. Takže vy rád jako chcete... Asi skoroval určitě ten dědeček myslivec, že jo? Chcete prostě spojovat to dřevo s tím kovem, jako naprosto tomu rozumím. Takže tam mi měla být železná kulka, tady máte nějaké vypostrování. Takže nepřemýšlel jste třeba i o tom, že byste byl umělecký kovář? O tom jsem taky přemýšlel, ale tady to hezčí práce s tím dřevem, taková čistější. Vonavější určitě. Vonavější, no, určitě. A člověk není tolik spocený, že teď musíte stát někde toho odebřeného ohně a tam to přihřívat, aby se dobře tepalo, tak chápu, že potom vyřezávání je mnohem bolivější. A řekněte mi, jak dlouho třeba trvá tohleto vytesat? Tak mě trvala ta jedna hlava tak týden asi. Kolik času tak denně tomu věnujete, jako když se do toho pustíte? Musíte mít inspiraci, že tak teď se do toho pustím, jakože básníci skládají básně, tak teď mají zrovna můzu. Není to jako, že ráno vstanete, vyčistíte zuby, sednete do toho. Tak hlavně podle nálady, no. Tak 5 hodin denně třeba. Tak je to. To už je slušná porce. Vy jste si sebou přinesl nástroje, říkám to dobře. Nářadičku. Nářadičku. Můžete nám nějak popsat, mi třeba zaujalo tohleto. Zvoneček. Zvoneček.
Vlastně palička. Ta doťukává zření no, asi, že jo, když potřebujete. Tak ukažte, jak to děláte, třeba tady. Tesnem kousek. No tak asi můžu tak spíš. Radši tato. Takhle. Tak jako jenom. Důležitý je to držet pevně takhle za tu rukuje. Uh-huh. No, a takhle doťukává. Takhle pozvolna prostě postupně odřezáváte no, vrstvu od vrstvy. Když už se to začišťuje, tak je potřeba to držet pevně obouma a po směru těch vláken. Ukažte. No, je to ostré, ostré. Který si nástroj nejostřejší? Asi tady žložu. No, tady to mám tak nějak nejradši, asi to je takový všestranný. Co teď chystáte? Vyřezávat. Teďkon mám rozděleného takového medvěda sedícího, velkýho. Hodného, usměvavého, veselého, pozitivního. Jak bude velký ten medvěd? Nebude to znázorněno, není to nějaká reklama na ty gumový medvídky. Koše, byste měla zakázku. No, velký je tak metr a půl. Takže to bylo tak, že jste šel na procházku do lesa, uviděl jste velký kus dřeva a v něm jste uviděl rovnou toho medvěda. No tohle už bylo složitější, to mi sehnala máma, tady ten kus dřeva, to je vlastně 4 tuny má ten kus. A jak to k vám dostala vaše maminka teda domů, myslím, nebo do dílny? Ona pomáhá dědovi, on drtí v lese odpad lesní, takže tam s Hajnem se to nějak domluvilo. Takže prostě ten zdroj tam je. A dovez mi to táta na nákladňáku. Jasně, takže to není jenom o samotné řezbě, ale vyloženě spoustu. No, ale i o logistice, že jo? Ano, potom, no. Když se toho teda budete potom počas se zbavovat, až si to někdo... Budete to prodávat? No, doufám. Že až to někdo koupí, tak vlastně už dopředu musíte přemýšlet nad tím, kam takovou porci dřeva jako umístit. A... Kdyby naši diváci měli zájem na vás vlastně se obrátit, kde vás mohou kontaktovat? Můžu mě kontaktovat na e-mailové adrese dostal jiří1@seznam.cz. Webové stránky chystáte nebo už máte? Ty chystám, ale zatím nemám žádný. Dobře, tak ale artefaktů, čím je naplnit, máte už spoustu. Řekněte mi, co bylo nejtěžší, co jste kdy v životě vyřezával? Jako... Myslíš nejtěžší na kila? To byl ten medvěd čtyřtunovej. Dobře, tak co se vám nejhůř vyřezávalo, nebo s čím jste se nejvíc na zlobě? Já jsem ženská, já ho pořád opravuju, takže prostě konkrétně, abychom si rozuměli, teda my dva s tím máme problémy, určitě ne, že jo? Takže ne těžký, ale jako těžký, jo? Tak ano, ne těžký, ale jako fakt teda... Náročné. Nejnáročnější asi ten medvěd, protože to pro mě byla taková výzva, to se vyřezávalo pomocí motorové pily a to jsem ještě právě nedělal, takže... Aha, co s tím teď peru, co? Já jsem s motorovou pilou viděl práci teda asi vašich kolegů, že vyřezávají hodně z ledu, což je taková alternativa trošku jiná tomu dřevu, ale pracujete taky s tím nebo zkoušel jste? Ne, to jsem ještě neskoušel vůbec, ale rád bych to zkusil. Takže s ledem vás možná uvidíme pracovat. Já doufám, že s motorovou pilou tě nikdy neuvidím, miláčku. Jedině řezat stromy, ale až bude dost odpadu, tak já vám zavolám a vy se s tím poradíte. No, možná vyřežete jenom nějaký malinkatý háčky nebo nějaký takový ozdoby. Dobře, takže umělecký řezbář, pan Jiří Dostál, se vám tady nabízí. Když budete chtít dozdobit domácnost o nějaký naprosto netradiční prvek na zakázku ze dřeva, jste k dispozici. Díky moc za návštěvu a zase za rozšíření obzoru. Jsme zase o něco chytřejší. Děkuji. Děkuji. Na shledanou.